Jmenoval se Geralt z Rivie, byl to zapínač a vypínač. Tady je Matrix XXL a vítám vás u dalšího Let's Play z hry Zaklínač. A otevřel jsem si pivéčko, protože v téhle hře se ho pije hodně a často. Takže promluvil jsem si tady s Arenem Brokem, který chce, abych zabil nějaké potvory u... vlastně u hráze, nebo v řece. Takže já si tady od něho odpočinu a budu meditovat do půlnoci. Pokud tedy nemám nic jiného na práci. Zrak chiméry můžu vytvořit, to je super. Takže nebudu meditovat 15 hodin, to je zbytečný, takže stačí jenom 14. A... Ježíš. To pivo. Nemám žádné talenty, dobré. Takže meditovat 14 hodin, tyjo, tolik nevydržím ani spát, já spím maximálně 6-7 hodin. Kdysi jsem naspal víc, že? To jsem šel spát v 10 a stal jsem mají ve 12, v 11, ve 12. Teď naspím nějakých 6, takže je hodina před půlnocí a teď se podívám samozřejmě na úkoly. Deník, tady deník, úkoly. Takže už se nám to tady nazhromáždilo, tady je zakázka utopenci, hůlové, bargestové a bla bla bla, další věci. Ideálně stvořit krypta, jasné, tady jsou hůlové, utopenci, kde se tady je? Že jo, doufám, že na to vidíte, já tedy moc ne, abych pravdu řekl. Všechny dveře jsou teď zamčené, stáhl jsem si její lepší měsíc, který vypadá nádherně. A tady máme utopence toho hajzla. Pojď. Tady je jejich víc, takže jsem zvolil skupinový styl boje. Takže utopenci mrtví. Tady zatím. Měl bych mít ale u sebe... To sbírám jejich krev? Volný jet, já potřebuju ale něco jiného od utopenců. Potřebuji... Já myslím, že potřebuji... Oh, jo, takže... Ne, lidi, nebudu dělat tenhle ten úkol, protože nemám asi u sebe vůbec nic o utopencích. Že jo, bestiář a mám tady pořád jenom chiméru. To je jedno, zabiju ho. Už je tady jenom jeden, to za mnou je mrtvej dřív než tady tenhle. To byl za mnou. A jo, splnil jsem úkol. Akorát, že potřebuji stejně ještě nazbírat tu krev nebo něco ještě jiného. Kedmil Hafkaran. Buď zdrátel. Noan duane esse varten. Nás nezastrašíš, zaklínači. Kde je Harrenbrok? Slíbil nám nějakou havekářskou specialitu. Klid. Harren se o tobě nezmínil. Pronásledoval jsem utopence. Vartleknan, ty nejsi Ein Seidhe, ale nejsi ani žádný špinavý Doan. Nejsi náš nepřítel. Nevím, co je Ein Seidhe, ale Doan je obyčejný člověk. A můžeš odejít v míru. Zboží patří Harrenovi, je mi líto Ein Seidhe, ale nesahaj Ein Seidhe asi bude nečlověk. Poslouchej pozorně, Vaktern. Náš oddíl Vatern. Naše bratry sužuje nákaza a hlad. V těchto bednách je jídlo, léky a zbraně. My je potřebujeme, ale nemůžeme se u vizimských hradeb ukazovat každý den. Chápu, kam míříš. No, my nemáme na výběr, ale ty ano. Tak si to zboží vem. Nejsme žádní zločinci, zaplatíme. Máme zlato, kožešiny. A byliny. Zajímá mě jen zlato. Tady ho máš. Utopenci už tě nebudou obtěžovat.
Vafail Vaktern. Jak vidíte, každý obyčejný úkol, který vypadá naprosto obyčejně, a v ostatních hrách je obyčejný, prostě zabít a přinést. Tadyhle má úplně, se vždycky úplně jinak prostě promění, je z toho úplně něco nového. Takže tadyhle vlastně jsme zjistili, že Haren Brock má trable s veverkami, tedy s Kojatel, a my jsme to právě vyřešili tak nějak, dostali jsme dokonce za to zaplaceno. Už máme 343 orénu, což je perfektní, můžeme si koupit nějakou knihu, jednu. No, třeba u místní bylinkářky, nebo tady u té. No, no a tam stojí? Ne, to jsem jenom zdal, aha. Takže co teď budu dělat je, že budu zapalovat postupně ty svíčky. To je vzteklý pes, můžu s tebou mluvit, vzteklý pse? Oh, Fargest! Super, zabil jsem Fargesta. Samozřejmě musím sbírat jejich hlavy, což se hodí. Na Fargesty nepotřebuju vůbec nic, jak vypadá, že prostě useknout hlavu Fargesta, na to nepotřebuju žádný recept ani nic. Takže... Další Barges, tady jich bude asi víc. Je jich víc? Jo, nalákám je na sebe. Nalákám na sebe více Bargestů. Tak. Tak. Abych mohl použít skupinový útok a byl účinný. Tak, hotovo. Sice jsme přišli o dva občany, ale... Bohužel vybrali si tenhle ten úkol sami, jak to plazma, samozřejmě ostatky, no čau. Vyberu ti kámoše, jde vidět, že ho vůbec nezajímá, že jeho kámoš je mrtvej. Je mu to úplně jedno. Takže teď bych tady měl někde najít kapličku. Já v té tmě hovno vidím a to je špatný, protože hledat kapličky v téhle tmě je fakt na prd. Tady je první kaplička věčného ohně. Takže se k ní postavím a vložím tam oheň a samozřejmě tady Fargest. Takže, zabil jsem dalšího Flubber pejska. Proč Flubber vypadá jak Flubber je zelený. A jdeme dál teda, hledat další kapličku, to bude celkem nedlouho, máme jednu z pěti. Jedna z pěti, tam štěká pes, to znamená, že se s něho co nevidět stane Fargest. Medailon je ale zatím v klidu, nebliká mi a hledám kapličku. Oni jsou tady posety všude po okolí. Samozřejmě, že nebudu hledat jenom kapličky, ale prostě když žádnou nenajdu. Tady je. Tyjo, tu jsem našel jenom tak, že jsem přes ní přejel. Tak, na jednu ránu. Ti už mi trochu ublížili. Takže vyberu z nich kořist. Tak. Vložím oheň. Super. Tady se potuluje nějaký poutník. Ukáž, co mi řekneš. Známe se? Ne. Možná. Ztratil jsem paměť. O tom jsem nikdy neslyšel, ačkoliv je to možné. Zejdi za tou malou medičkou, třeba ti pomůže. Myslíš Abigail? Šani mi pomoci nedokáže. Škoda. Jasně, už si vzpomínám. Geralt z Rivie. Najal jsem tě v Novigradu, abys zbavil mé skladiště Garkainů. Když to říkáš. Neměl jsem dost peněz, ale stejně si mi pomohl. Tak to jsem asi měl dobročinnou náladu. Mým obchodům se daří, takže ti mohu ten dluh splatit. Peníze by se hodily. Tady máš 100 orénů. Super, mám dalších 100 orénů jenom na potkání. No to je bezva. To bych chtěl dostávat prostě aj normálně od lidí, co potkám normálně na ulici v reálném životě.
Super, tam vidím nějakého člověka. Myslím, že to je... Takže zakázka na Bargesty už mám, takže tohle je třetí kaplička. Dobře. Ghoul se zobrazil, teda Bargest, nevím proč pořád mám tuhle hru spojenou s Ghouly. Mrtvej. Takže Bargesty už zabíjet nemusím, teda zabíjet. Lutovat. Mistr lovčí a tady je ohniště. Vítej, zaklínači. Jsem místní lovec. Buď zdrav. Divíš se, odkud tě znám? Ne? No to nevadí. Co potřebuješ? Hledám nějakou práci pro zaklínače. No když už jsi tady... Povídá se, že na břehu jezera řádí nějaká příšera a požírá sedláky, kteří se vracejí pozdě domů. Možná se v kryptě usídlil ghoul. Takže další, co nejdřív chce toho ghoula z krypty. Za to dostanu. Vy zaklínači neděláte nic zadarmo, co? No to si pižám. Zap tu potvoru, dones mi důkaz a já tě štědře odměním. Můžeš mi trochu popsat tu obludu od jezera? Vím jen to, že loví v noci u jezera a zabíjí lidi. U jezera, to znamená, že asi nebude v kryptě, ale u jezera. Jak ta příšera z krypty vypadá? Řekl bych, že to bude obyčejný... Obyčejný ghoul. Prozradíš mi, kolik ti platí za útok? Ne. Dej pokoj. No, tak kolik... To je různé. 80 orénu, jo? Hned jsem... Klid! Takový pokrok. Jen zastaralí zaklínači ještě pracují za almužnu. A ještě mi nadávají do mutantů. Jaká práce, taková mzda. Ano, přesně. Co s tím chtěl říct? Ale nic. Že prostě už tenhle, tuhle dobu, stejně jako se to píše v knize, zaklínači už prostě nejsou tak moc potřeba. Lidi si spíš z těchhle z těch zvířat, které už postupně vymírají, no zvířat. Prostě vymírají, si dělají prostě nějakou atrakci. Naši steklý pes, kliknu na něho a umře. Sakra, použil jsem to dřív, než se stihl objevit, to je jedno. Tak, o, co to tady je? To je ten ghoul? Že by? Takže, přepl jsem na... silný styl boje a je to. Ghoul mrtvý, snad. No, tu teď budeš potřebovat. Kvůli té zatracené nákaze nás nechtějí pustit do vizimy. Takže tadyhle je vlastně brána a myslím, že tuhle cestou, když půjdu, tak bych měl narazit na Oda, tedy na jeho haciendu. Jo, je to tam. Měl by tam být na zahradě jeho blbej pes. A je... Jeden. Tak. Takže tady je samota a byli tady, myslím, že Odo. To je jeho pes. Odův pes, ano. To znamená Odův pes, Odo. Co je, kam zdráš? Mě se neschováš. Vylez! Dělám si sebe psí guláš. Tak nic. O, zbroj. Podle toho, jak je zakrvácená a posekaná, patřila tahle zbroj bojovníkovi. Jenže tenhle tlustěch určitě držel častěji kordel než meč. Dobře, dokud spí, tak ho trochu okrademe. Jistě to je boháč, ale nic bohatýho tady nevidím. Možná budu mít něco v kredenci. Jenom dva orény, ale je tady ten mrzká žitná, která se vždycky hodí. Čau, Odo, vylezte postele. Kdo tam? Já. Jsem zaklínač. Zabývám se hubením potvor. Proč lezeš ze zbraní do mýho domu? Nemám nic, co bys mi mohl ukrást. Uklidni se, neublížím ti. Chci se jen na něco zeptat. Nic nevím a s cizími se nebavím. Jsem Geralt. Teď už mě znáš. Tak se mnou napij, pane Gervante. Rozumíš? Kdo nepije, špehuje. A já špiony nerad. Napijem se. Tak napijem se samozřejmě. Ale Geralt je do jisté míry imunní i vůči alkoholu, že jo?
Zapomněl jsem na nejdůležitější. U velebníčka jsi byl? Samozřejmě. Bo on nám říkal, že cizí třeba ověřit. To samozřejmě potřebuju ukázat prsten, že? Prsten věčného ohně. To bude od velebníčka. Takže, posílá mě velebný pán, jak mohu pomoct? Posílá mě velebný pán, jak můžu pomoct? Velebný pán na nás vždycky myslí, už se ke mně doneslo, co chceš. Mám problém na zahradě. Nejsem zahradník. Nech mě domluvit, pane Gervante. Před časem mi v zahradě vyrostly takový podivný kytiska. Jsou živí. Nevšímal jsem si jich, když byli malí, bo celkem užiteční byli. Mouchy a další hmyzáctvo požírali. A v čem je teda problém? Teď jsou obrovitánský. Velký jak člověk s velkýma větvema. Naštěstí jsou za dne zahrabaný pod zemí, ale i tak se bojím k ním chodit. Uvidím, co s tím půjde udělat. Za 120 orénů. Zaplatím ti 50 orénů a na to se napijeme. Vidím, že Geralt se rád vždycky napije. Taky plbě doplatí. Sice ne tady, ale ve dvojce ano. 120 a ani o orén méně. Dva plevely za 70 orénů. To je i tak zlodějna. Říkám 120. Z něčeho žít musím, z něčeho pít musím. 80 žít a to nebo je pít. Moje poslední Vyber slovo. Si. No, tak to jsem zvědav, jestli teď Geralt změní názor. Hrozné svinstvo. Dobrá, 100 orénů. Dohodnu to. Ještě do druhý nohy. Tak, myslím, že teď Geralt bude 100% narvané hovadou. Které teď bude tady zabíjat echinopsy. Ale samozřejmě, když co se týče kombat. Trochu jsme ji omámili, echinopsu. Já si jen tak pro jistotu vypiju elixír puštíka. Tím si pojistím, že mě nezabijí. Mám jich dost, takže si to můžu dovolit. A zkusím taky, jestli... Jo. Těžký styl boje účinkuje. Teď dostávám celkem šlehy, ale to je jedno. I když jsem ožralý, rozdávám kritické údery, ale potřebuji ještě jednou... Dobré. Takže echinopsy jsou mrtví a já jsem naštěstí živej. Nevím nic o echinopsech, ztratil jsem paměť a navíc se potácím jak stará. Nebudu sprostej. Takže jo. Sice jsem ožralý, ale tam jsou dveře odova domů a já se tam tak nějak jako dostanu a jako celkem jako takhle rovně tam půjdu. Prostě kupředu, Geralté, jo. Snad se tam dostaneš, doufám, že není zamčeno. Není zamčeno. Tak, se mnou nevyjebeš, Odo. Dostanu svý orény a přimluvíš se u mě u velebného, nebo tě zabiju, ty bastarde tlustej, nebo ti pan Gervant zrube tu tvou tlustou prdel. No mluv! Zabil jsem ty potvory na zahradě. Zaplať. O co ti jde, pane Gervante? Chceš svých 80 orénů? Tady, prosím. Dohodli jsme se na 100. Něco jsme vypili, ale jinak mě paměť většinou problémy nedělá. Tak teď poslouchej. Dobrá, tady jsou ty peníze, blázen. Říkal jsem ne v noci a popitý potvory ubíjet, ale ne, pan Gervant je tvrdohlavej a jde z něj strach. Lidi se nikdy nezmění. Za pár grošů pro vás krk nastavuju a ještě mě chcete okrást. Ale nic. Hlavně nezapomeň říct velebnému pánovi, že jsem ti pomohl. Dobré, tomu jsem pomohl.
Mohl bych se u něho trochu... No, nic, dobrý, jdeme. Nová úroveň. Paráda. To rychle. Ale potřebuji, aby mi vyprchala ta opička. Ono je to tady zelený. Co tak hlídá? Svítí měsíc, nesvítí měsíc a je pěkná bouřka. Růf pes je asi taky ožralý. Živě na hovno. Co děláš? Vypadá to, že ten pes něco hledá. Pozor na ty ostny, štěni. Co pak to tak pilně hlídáš? Že bych ti trochu ublížil. No jako nic se neděje, nevím. Jsou zamčené dveře, ale tam po většinu času prostě nejde jít. Medail se mi sice houpe, což naznačuje to, že se mění jeho nasvícení. Ale zatím nevidím nic, co by se stalo. Ježiši, Geralta, pojí trošku. Nemáme na to celou noc, sakra. Já si to radši uložím. Je, ožralý, budu bojovat s bestií, ještě že mám vlaštovku. Skupinový styl boje. Dobré, bestie je pryč. Jsem rád, že s ní nemusím bojovat v tomhle stavu. No, budu brát i ty hlavy, možná za ně někdo bude brát odměnu, nebo aspoň mě někdo koupí. Tady je ohniště, ale já teda ještě nemám v plánu jít chrápat, nebo meditovat. A jo, dejte mi pokoj! Ghoul. I když to mám rozmazané tu obrazovku, tak vím, co to je. To znamená pojď. Když zabiju tohohle ghoula, tak myslím, že bych si mohl troufnout tady na toho ghoula v kryptě, co vy na to. Tadyhle je Abigail, hned za ní skočím, i když spím, je mi to úplně jedno, probudím ji uprostřed noci. Uprostřed noci? Jo, přesně, 0000. Dobrý, člověče, aj těžkým stylem bojem, nebo vlastně silným. Chyše Abigail, doufám, že mi hra nespadne, já si to radši vždycky ukládám, hra by se měla ukládat vždycky, když přejdu z oblasti do oblasti. Tady je Alvin a Abigail. Co chce? Našel. Máš ty... Jo. Já věděla, že to zvládneš. A tady máš kořen z Mandragory. Můžu se tě na něco zeptat? Jen se ptej. Vidím, že se o Alvina staráš. Myslíš, že bych opustila sirotka? A kromě toho má talent. Co tím myslíš? Ona by se měla spíš... Má takovou moc, že jí skoro nezvládá. Se zeptat, vidím, že se staráš o Alvina. Nějaké bylinky, takže prozatím spí dobře. Máš charakter. Jen málo kdo by dobrovolně živil další hladový krk. Blíží se zima a když budu mít hlad, dám si ho k večeři. Ti zdejší vidláci si to určitě myslí, mají mě za stvůru. Asi stvůra? Každý z nás má v sobě stvůru. Zbohem. Dobře, nejsi stvůra, ale vy ne, co mi ty povíš o téhle stvůře? Jak si oba dva synchronně lehli. Jsi vážně statečný. A ještě mi ze spánku odpoví. To je úžasný. Takže. Hra se ukládá pro můj nezájem. Takže. Uložím si hru. A je. Ono jako ne, že by to nebylo účinné. Ono je to účinné, ale nestane se. Ale musíte zvolit styl, kterým se to... Prostě na tu potvoru nejvíce hodí a prostě abyste ho i hitli vždycky.
Máme snad dvě nové úrovně za tuhle noc jenom. A myslím, že bude ještě další, protože tady vlastně jdu ke kryptě. Dostal jsem klíč od krypty. Tady je kaplička věčného ohně, opět čtvrtá, myslím už. Ještě najít jednu. Tak. Pár gestí povraždění. Kurně, já tam nechci chodit, když nevím vůbec nic o ghůlech. Já bych si tam měl kurně zajít, až budu něco vědět o těch ghůlech. To je jedno teda. Zajdu tam, zjistím, co se dá. Stejně budu muset použít lektvar kočka. Protože tam asi nebude moc vidět, takže další barkesti. Tenhle ten let's play je plný barkestů. Dobré. Mrtvý. Takže z vás poperu všechno, co můžu. Tak a jdeme do krypty. Tady místo moci to můžu použít tam jednou za den. Takže teď se mi zvýšila síla znamení o 100%. Tady je krypta. A už teď se netěším, co tam najdu. Ghůli muselo přilákat tělo té dívky, kterou nejspíš zabilo to, co je v téhle láhvi. Tohle to byl hodně nepřesný dubbing. V láhvi nic není. V téhle kryptě. Jak... Nevím, jestli jsem vám to už říkal, ale dubbing dělali tak, že prostě oni vůbec nevěděli, v jaké situaci mluví. Prostě to nadabovali a pak ty... Pak ten dubbing vložili tam, kam patří a je ghoul. Na jednu ránu. Díky síle znamení, která je o 100% zvýšena. V téhle láhvi. To je dobrý, no. To je tak nepřesný dubbing. Ah, jo. No, nic. Z téhle láhvi, to si budu pamatovat. Blizzard, zrak chiméry. To už teď můžu vypít. Přidává jeden bonusový talent. Tak, a teď bych tady měl mít lektvar kočka. Slivovice. Višňovka s lihem. Oh. Neznámý elixír. Jelikož mám dva, tak zkusím ho použít. Co se to stalo? Bílý med. Aha, tak už vím, co ten lektvar dělá. Blizzard. Aha. Dobře, nemám lektvar kočka. Potřeboval bych si ho vyrobit. Nevím, ale jestli na to mám ingredience. Lidi, nevadí vám, když... Doufám, že máte rádi tmu. Protože je tady fakt tma. Ne, já odsud jdu pryč. Zabiju tohle ghoula, jdu pryč. Za mnou je ještě jeden ghoul. Má jak prase! Dobré, zabil jsem ho. Já jdu odsud pryč, protože tady stejné hovno, jde hovno vidět. Je to úplně k ničemu. Hele, jak svítí úplně zvenku, přitom je venku úplná tma. Já se teda podívám u ohniště, jestli teda můžu si vyrobit nějaký lekvar kočka. Tadyhle by mělo být, jo, tady je hned ohniště. A nové talenty, takže si můžu prohlédnout i, jo. 7 nových talentů, no vidíte, inteligenci si můžu zvýšit. Ocelový meč, to si samozřejmě taky zvýším. Krvácení tepny, síla. Inteligence. Bylinkářství se mi právě otevřelo. Znalost příšer. Výroba olejů nepotřebuju zatím. Jelikož mám AR, tak si ho taky zpřístupním. Vytrhnutí zbraně zatím ne.
Tak, střech, regenerace a věc. S ním souboj nepotřebuju. Super. Tak, teď co musím teda tu alchymii. Kočka, můžu si vyrobit kočku. Puštíka má, teda vlaštovky mám dost, puštík. Zrychluje regeneraci energie taky můžu. Dobře, takže teď budu meditovat, vyžaduje to 2 hodiny, což je minimum. Lidi, já budu meditovat a... Budu meditovat a po meditaci samozřejmě ukončím let's play a u dalšího let's play ze hry Zaklínač se na vás těším. Čau.